Já vám přeju dobrý den. My jsme si to s Vojtou rozdělili, budeme povídat o věci, která je teď úplně čerstvá, syrová. Dneska mi přistál na stole tenhle 50-stránkový materiál, který se jmenuje Nejistá budoucnost, scénáře vývoje do konce roku 2021. A já budu povídat, Vojta bude povídat po mně o tom, jak ten materiál vzniknul, protože on vedl tým, který ten materiál vytvářel. A já, protože jsem si vymyslel, že má vzniknout, tak řeknu něco o tom, proč vzniknul a co si od něj slibujeme a co se s ním bude dál dít. Ta myšlenka se narodila vlastně někdy už na samém počátku výjimečného stavu, když teda jsme zavřeli knihovnu a přešli jsme do jakéhosi speciálního režimu. A tak od té chvíli si člověk říkal, fajn, tak teď fungujeme v nějakém jako úplně jiném modu a až to skončí, tak to se jako bude normální. A v tu chvíli samozřejmě se nabízí otázka, co to znamená normální. Prostě normální neznamená jako před rokem. To bude úplně jiné normální. Tak si člověk říká, no dobře, tak bude to nějak jinak, tak jako knihovna musíme reflektovat, že to bude nějak jinak a musíme naše služby předizajnovat tak, aby odpovídaly té nové normalitě. A tak člověk začne číst všechny možné články a koukat na různá videa a přemýšlet o tom, jak to bude vypadat. A velmi rychle zjistí, že to vlastně nikdo neví. Že existuje poměrně velká shoda na tom, co nebude, nebo respektive, že existuje poměrně celá řada věcí, o kterých je jasný, že nebudou. Ale vlastně nikdo přesně neví, co bude. Že existuje několik faktorů, které zásadním způsobem budou ovlivňovat tu naší budoucnost, ale vlastně nikdo úplně přesně neumí předvídat, jak budou vypadat. Dva z toho asi jsou vidět na první pohled, když člověk pročítá ty články. Ten jeden je ten medicínský pohled, který říká, no, ten virus tady s námi určitě ještě docela dlouho bude, ale jak zásadně bude ovlivňovat náš život, to se vlastně špatně odhaduje. Odvíjí se to od toho, najde se nějaký účinný lék brzo, nebo se nenajde, podaří se dát dohromady vakcína, nebo se nepodaří dát vakcína. Zmutuje ta brebera, no ona určitě zmutuje, ale jak zmutuje? Bude mnohem víc zabíjet, nebo naopak bude hodnější na svého nositele? A co náš zdravotní systém? Zvládne to, půjdeme německou cestou, anebo si vyzkoušíme Itálii? Tohle jsou prostě věci, které zcela jistě jaksi zásadně ovlivní chod celé společnosti a tím pádem i knihovny. No a ten druhý zásadní pohled je ekonomický. Asi všichni ekonomové se shodují na tom, že ekonomicky to bude náročné, ale zase se velmi liší odhady v tom, jaké ty dopady budou, jak budou dlouhé, jak moc to dopadne na veřejné rozpočty, jak moc to dopadne na různé sektory a tak dále. No a když jsem si říkal, no tak fajn, na co teda se budeme chystat, tak jsem si vzpomněl na to, že na semináři Kaslin, který někteří z vás znáte, vlastně jsme několik let používali metodu strategických scénářů. My jsme ji používali spíš v dlouhodobém rozpětí, třeba plánování na 10 let. Mimochodem v roce 2018, kde jsme na Kaslinu pracovali s černými labutěmi, tak jsme tam měli i černou labuť velké pandemie, ještě mnohem horší než ta, která je teď tady. No a jsem si říkal, aha, to je vlastně možná cesta, že nebudeme teď prognozovat na 10 let, to se nedá, ale zkusme přemýšlet třeba tak rok dopředu. Ta metoda strategických scénářů je něco, co začalo vznikat už někdy kolem druhé světové války. Pak se to objevilo hodně v biznisu. V 70. letech to docela proslavila firma Shell. A v zásadě ta klíčová myšlenka je jednoduchá. Já sice nevím, jak bude vypadat budoucnost. Neumím říct, takhle to bude a na to se nachystám. Ale to zase neznamená, že nevím nic. Já můžu rozdělit tu budoucnost do několika různých variant a každou z nich popsat scénář toho světa, jak by mohl vypadat. A když to udělám docela dobře, tak mám slušnou šanci, že alespoň jeden z těch mých scénářů, nebo respektive jeden z těch mých scénářů se uplatní. A že takhle by to mohlo vypadat. A tak jsem si říkal,
tak určitě už někdo v tuhle chvíli někde takové scénáře pro celou Českou republiku vyrábí, tak my si je půjčíme a začneme s nima pracovat. Překvapeně jsem zjistil, že je nikdo nevyrábí, a nebo pokud je vyrábí, tak si je někde schovává. Tak jsem si říkal, aha, no tak si je musíme napsat sami. Takže 2 týdny po zahájení výjimečného stavu jsme dali dohromady tým, který měl na těch scénářích začít pracovat. Ten tým se poskládal, všechno to byly zaměstnanci knihovny, ale poskládal se interdisciplinárně, ekonomové, historici, sociolog, knihovníci, prostě lidi s různým pohledem na svět, a ty měli za úkol ty scénáře promyšlet. Vojta bude popisovat, jak se to dělo, ten výsledek mi v tuhle chvíli leží na stole a teď je asi docela důležité říct, co se s ním bude dít dál. Já si od toho slibuju 3 věci. Ten první účel je, že se ty scénáře stanou podkladem pro plánování, logicky. My jsme velká knihovna, 500 zaměstnanců zhruba, 40 poboček, velmi složitý komplexní mechanismus, který samozřejmě spoustu věcí má nějak naplánovanou, a ty plány se teď musí překopat, musí se udělat nové plány pro novou situaci. A já bych chtěl, aby každý odpovědný vedoucí zaměstnanec, každý, kdo má teď za úkol něco vymyslet, tak aby držel tyhle scénáře v ruce, aby si je prošel a říkal, aha, tak ono to může být takhle, ale nebo taky takhle, anebo ještě úplně jinak. A aby z nich vycházel, aby prostě minimálně na všech těch 16 scénářů, které jsou na těch 50 stránkách, ty jeho plány uměly odpovědět. Někde se dá udělat plán takový, že bez ohledu na to, který z těch scénářů nastane, tak vlastně některé věci jsou jasné, že se mají dělat. Například v tuhle chvíli určitě jedno z klíčových hesel je resilientní organizace, prostě organizace, která je robustní a je připravená vydržet nečekané zásahy, tak to úplně bez ohledu na to, který scénář se naplní, tak dává smysl. Ale pak jsou věci, které prostě nenaplánujeme pro různé scénáře dramaticky odlišné. Ale zase, když mám už připravené dílčí plány a mám dokonce vytipované triggery, které prostě, když se stane tohle, tak začneme dělat tohle, a když se stane tohle, tak spustíme tenhle ten plán, tak to může dramaticky zkrátit reakční dobu na nejrůznější podněty, které prostě přijdou. Tak to je ten první účel, být východiskem pro plány. Ten druhý účel je strategie. My máme jako knihovna strategii. Tady možná musím na chviličku odbočit, aby to dávalo smysl, a musím něco říct o naší strategii. Někteří z vás ji možná znáte. Prosím, odlišujme důrazně strategii a strategický plán. To jsou 2 různé věci. Naše knihovna nemá strategický plán a vůbec nemáme ambici ho mít, protože představa 10letého komplexního plánu nám vlastně připadá, že v té turbulentní době, ve které žijeme, nedává smysl, a mimochodem zrovna korona ukázala, že to tak opravdu je, že prostě kdyby jsme měli v tuhle chvíli 10letý strategický plán, komplexní pro celou knihovnu, tak ho můžeme celý hodit do koše. My máme strategii, což je soubor principů, nesamozřejmých principů, podle kterých by se mělo řídit veškeré konání v knihovně. To znamená od nejrůznějších dílčích krátkodobých plánů až po všednodenní rozhodování. Prostě naše teze je taková, že když mám strategii, tak ve chvíli, kdy mi zavolá starosta městské části a řekne, hele, mám tady takový a takový prostor, a ptám se, jestli ho nechcete na knihovnu, což se teda mimochodem stalo nedávno, tak já, tohle není něco, co bych si dal do plánu, to nemůžu dát do plánu. Ale dobrá strategie by mě měla říct, jestli mám odpověď, no pane starosto, to je super, něco takového jsme přesně hledali. A nebo jestli řeknu, promiňte, ale prostě pro nás to není zajímavý. A tak máme strategii, což je pár stránek v podstatě principů, znova opakuju, nesamozřejmých principů. My si vždycky říkáme, když to nebolí, tak to není strategie. Strategie je vždycky něco za něco. Strategie není o tom, co chci, strategie je spíš o tom, co jsem ochoten obětovat a co jsem ochoten zaplatit. A v té strategii máme některé principy, které nám pomáhají právě v této době. Mezi organizačními principy je třeba snaha o subsidiaritu,
dokonce i za cenu nižší efektivnosti. To znamená, někde my jsme historicky měli poměrně centralizované řízení, prostě protože když zpracováváte, máte víc zdrojů najednou, tak je dokážete efektivně nic alokovat. My jsme řekli, ne, snažme se všechno rozhodování posouvat na co nejnižší úroveň. A to se teď strašně hodilo, protože když přijde něco tak naprosto nečekaného, jako je pandemie, tak vlastně docela dobře funguje, že jednotlivé útvary jsou do značné míry soběstačné a jako říkají si OK, my si budeme nějak problémy řešit, protože jsme zvyklí si problémy řešit, tak si je budeme řešit i v této situaci. Takže spousta z té strategie zůstává naprosto relevantní, ale pak jsou tam věci, které se prostě budou muset změnit, protože nová normalita znamená novou strategii, tak to je ten druhý vstup, dlouhodobý. A pak je třetí, který možná není jednoduchý porozumět, co tím myslím. Já tomu říkám mentální vakcinace. Mentální vakcinace, tak jako očkování vakcinace vlastně spočívá v tom, že do organismu se vpraví něco, co připomíná breberku, a organismus si na to vytvoří reakci a řekne, aha, tak tohle to je něco, co já nechci, to se naučím s tím něco dělat. A až to přijde doopravdy, tak na to pošlu příslušné mechanismy a oni to zlikvidují. A těch 16 scénářů možné budoucnosti, já jsem dneska říkal na krizovém štábu našem, že chci, aby si to přečet každý zaměstnanec knihovny. Právě v rámci mentální vakcinace, protože tam jsou některé věci, které jsou asi překvapivé. A to, že se je člověk prochází a že o nich přemýšlí, že tohle by také mohlo nastat, může výrazně pomoct, až pak něco nastane. Dokonce i v situaci, kdy nastane něco, co v těch 16 scénářích není. Ta mentální vakcinace funguje v podstatě jako odstraňování tunelového vidění. Skoro každý máme tendenci si představovat, že budoucnost bude nějaká a na to se chystáme. A myslím si, že v tuhle chvíli strašně užitečná je co největší nejistota v tom, jak ta budoucnost bude vypadat. To, že prostě dokážeme si připustit, že věci můžou být velmi různé a začneme si promýšlet, a co bychom mohli dělat když? A pokud nastane tohle, tak co si s tím počneme? A tak dále. Takže ještě jednou, ten dokument teď mi leží na stole, už je k dispozici na našem intranetu a já chci, aby si ho 500 zaměstnanců městské knihovny přečetlo a přemýšlelo o něm a říkám, slibuju si od toho tři věci. Za prvé plány do budoucna, které budou brát v potaz tu míru nejistoty, ve které stojíme. Za druhé revizi dlouhodobé strategie, to znamená, my chceme být dobrou knihovnou v normálním světě a normální svět je teď jiný. A za třetí mentální vakcinaci všech zaměstnanců a v tomto směru tedy i všech procesů v knihovně. Takže to je asi za mě to, co já jsem tady chtěl říct. A teď bych to asi předal Vojtovi, aby povídal o tom, jak ta věc vznikla a co se v ní dá najít a jak vypadá. Já tady zatím zůstanu, zatím nemusím utéct, když tak budu připraven odpovídat na nějaké otázky, pokud nějaké otázky budou. Tak Vojto, je to tvoje. Tomáši, děkuji za slovo. Slyšíme se dobře? Zdá se, že jo. Prima, díky. Já jsem ještě nikdy nedělal přednášku z obyváku přes video, ale mám pocit, že jako poslední měsíc a kousek děláme všichni věci, které normálně neděláme. Takže já, když si vzpomenu právě na to, vezmu to trošku obloukem, prostě nemůžu nevzpomenout na čtvrtek 12. března, kdy jsme právě s Tomášem, s ředitelem knihovny a s děkanem ekonomické fakulty Univerzity Pardubice a s chlapíkem, co má agenturu na sociologické průzkumy, seděli v zasedačce, to představte tam ten flipchart a klasický to dopoledne, plány, výzkumný projekt, jak co budeme dělat. A najednou tam prostě vlítla sekretářka a řekla, pane řediteli, já vás potřebuji prostě na chvilku přerušit. No a to bylo vyrušení proto, že bylo vyhlášený zákaz shromažďování a začali jsme řešit akce v sálech a tak dále. No a to přerušení ono stále trvá. Prostě. A to přerušení sebou nese to, co říkal Tomáš, to je ta nejistota.
když vás někdo přeruší, tak jste prostě nějakým způsobem vypadli z té najetý dráhy a tak najednou začnete přemýšlet, jako teda prostě, co bude s tím, co teďka děláte, co bude jinak a tak dále. A když paduje ta nejistota, tak máte v zásadě dvě možnosti. Buď to můžete počkat, protože to někdo vyřeší za vás, straní tu překážku, no a nebo můžete začít něco dělat prostě proti tomu. No. A abyste mohli začít něco dělat, tak musíte vědět, jako kde jste a kam se chcete dostat. A tady přichází ke slovu právě ty scénáře, protože když chcete začít něco dělat, tak a potřebujete vědět, jak to bude, no tak si můžete zavěštit, můžete se prostě podívat do té křišťálové koule a vybrat nějakou jednu cestu, který s nějakou pravděpodobností můžete říct, že to tak bude. A nebo právě zkusíte jít vlastně do šířky a začít přemýšlet o tom, jaké možné scénáře v budoucnosti nás čekají. Ta základní myšlenka toho, jak ty scénáře se tvoří, tak to tady padla. Já to zopakuju. Jde o to, že nejsme schopni s dostatečně velkou pravděpodobností určit jeden scénář, kterým se bude svět řídit, ale jsme asi schopni jich popsat několik. Čím víc jich popíšeme, tak tím větší prostor pro to trefit se do toho a zároveň se vlastně nakopnout to přemýšlení o tom, jak ty věci budou, tak tím větší šanci máme. Takže z toho plyne to, co nám přišlo všem v knihovně 25. března do mailu, výzva ředitele Městské knihovny v Praze k tomu, abychom se zamysleli, za 2 dny poslali, co nás k tomu napadne. Něco v tomhle tom smyslu. A v tom kontextu, o kterém mluvil Tomáš. No a pak bylo 31. března. V mailu jsme měli 49 různých scénářů, nápadů, obav, myšlenek lidí z knihovny, který jsem nikdy neviděl, většinu z nich, a který se podělili o to, jak vidí v tu danou chvíli, ono je to 31. března, což může být 31 let zpátky, o tom, jak to v tu chvíli vidí. A zároveň to 31. března jsem měl k dispozici tým 10 lidí. A dneska je teda 27. dubna, máme těch 16 hotových scénářů na zhruba 50 stranách, to je ten dokument, který jste tady viděli v přímém přenosu. A já jsem si říkal, že zkusím vlastně říct, co se dělo mezi tím 31. březnem, 25. dubnem. Takže je to opravdu jenom takový, zkusím vás vzít sebou na prohlídku toho procesu. A zároveň jsme domluvení na tom, že až skončím, tak vám pošlu odkaz rovnou přímo na ten výsledek, abyste se na to mohli mrknout. Co se teda dělo mezi tím 31. březnem a tím dneškem? V podstatě jsme se rozdělili v tom týmu na další týmy. Nevím, jestli jste se někdy zažili termín červený tým. To je něco, co já znám ze seriálu Newsroom, ale to prostě taková novinářská technika, kdy pokud je něco, co je důležitý a co je potřeba nějakým způsobem zpracovat a vy chcete, abyste na to někdo podíval, až to budete mít hotový a zároveň nebyl ovlivněný tím, jak to vzniklo a tak dále, tak je prostě izolujete, dáte někam stranu a pak je postavíte před hotovou věc. Že náš červený tým byli prostě 2 lidi, kteří byli v týmu, ale byli vlastně celou dobu mimo, aby nám pak mohli říct, co jsme udělali blbě. Nebo proč si myslíme něco, co podle nich vypadá úplně jinak. No a potom jsme se v tom zbytku těch 8 lidí rozdělili na vlastně 2 takové podtýmy, kdy jsme si řekli, tak klíčovým vlastně prvkem toho psaní jsou nějaké faktory. To je pod faktorem, si představte prostě nějaké události nebo nějaký hybatele, nějaký hybridní síly, nějaký mechanismy, který začínají fungovat. Typicky je to ekonomická
krize nebo recese nebo mimořádné opatření nebo čínská nadvláda nebo prostě cokoliv, co se děje v našem okolí, co můžeme označit za nějaký faktor toho vlivu na, na to, jaký životy povedeme nebo vůbec, co se děje. Čili dávali jsme dohromady vlastně nějakou tabulku faktorů, který jsme si navzájem nahazovali. Zároveň nám vyplynuli z toho, co jsme si přečetli od kolegů z těch 50 scénářů, prostě spousta stran textu. Samozřejmě jsme střebávali informace z médií, z nějakých dalších prostředků, informačních zdrojů. No a potom jsme si ten výsledek hodili na jednu hromadu a abychom s tím dokázali pracovat nějak dál, tak jsme se rozhodli ty faktory nějaké jednoduché tabulce seřadit, hodnotit. Abychom poznali, co je důležitý, o čem toho něco, o jakém z těch faktorů můžeme něco říct jako s nějakou mírou pravděpodobnosti a tak dále. Takže jsme se rozhodli hodnotit ty faktory ze dvou hledisek. Jedním je relevance, to, jak ten faktor má velký vliv vlastně na ty ostatní, nebo vůbec na ty události. A ten druhý byla míra jistoty, respektive nejistoty. Jestliže je to něco, o čem toho víme mnoho nebo málo. A tím se nám ty faktory podařilo nějakým způsobem seřadit, podle toho, jak jsou důležitý, jakou míru nejistoty mají. A díky té škále vznikla i taková heatmapa toho, když jsme to hezky viděli jako před sebou a mohli s tím dál pracovat. Potom jsme se bavili o tom, jak jsou ty jednotlivé faktory na sobě závislé. Pokud mám peníze, tak na ty peníze je navázaná spousta věcí. Pokud mám nějakou vlastnost lidí, například prostě sociální distancování nebo faktor seniori už nevychází ven, tak mi to ovlivňuje třeba jenom část toho světa a tak dále. Takže jsme zadali nějak, bavili jsme se o nějakých závislostech těch faktorů mezi sebou. A to nás přivedlo na to, že abychom si mohli dostat dál k tomu psaní scénářů, tak potřebujeme určit nějaké kořeny toho, co je vlastně nejdůležitější z našeho pohledu těch dvou týmů pro to, jaký světy se vlastně budou utvářet. Bavili jsme se pořád o tom horizontu, kdy původně jsme si říkali, že potřebujeme přemýšlet jenom do konce tohoto roku, ale pak jsme se dohodli, že si to prodloužíme a vlastně jsme se na to začali dívat znovu optikou toho, že počítáme s tím časovým horizontem do konce roku 2021. No a tak jsme se vrátili zpátky k těm faktorům a snažili jsme se určit čtyři primární faktory. Primární faktory, které nám vlastně, které jsou určující pro ty ostatní. Takové faktory, které vlastně mají sílu rozdělit ty světy tak, aby byly skutečně od sebe výrazně odlišné. Vyšly nám z toho čtyři primární faktory, které jsme si pojmenovali tak, že ekonomická situace bude únosná, to znamená, buď nastane cosi jako rok 2009, to znamená po krizi, a nebo únosná nebude, a to znamená jako nějaký totální ekonomický krach. Dalším z těch primárních faktorů byla efektivní léčba, to znamená, nebavili jsme se ani tolik o tom, jestli bude lék, nebude lék, vakcinace, nebude vakcinace, protože to nám skoro vypadávalo z té naší časové osy, ale bavili jsme se tady o věcech, jako bude další vlna, nebo budou další vlny těch pandemií, nebo ustojí to zdravotnický systém, dokážeme nějakým způsobem reagovat v této oblasti a tak dále. No a potom dalším z těch faktorů bylo něco, co jsme si pojmenovali jako liberální demokracie versus autoritativní režim. Budou se utahovat ty šrouby hodně, bude se to lidem líbit, budeme fungovat nadále v tom systému, ve kterém jsme, jak se to bude proměňovat a tak dále. A čtvrtým tím primárním kořenovým faktorem
byl faktor, který jsme si nazvali solidaritou ve společnosti, to znamená, tam jsme promítali jaksi chování lidí, jejich vztahy a proměny těch vztahů. Takže tyhle ty čtyři faktory pro nás byly klíčové určující pro to, abychom si vyrobili takovou matrici pro to další psaní. Jsou čtyři a jak jsem mluvil o tom, ty čtyři faktory mohou nabývat toho, že se buď přesunou hodně do toho, že to bude hodně dobrý, nebo bude té věci hodně málo, nebo hodně příliš. Ano, a podle toho, jestli nám to půjde do těch plusů nebo mínusů, ať už jsme si je pojmenovali jakkoliv, tak nám zkrátka vyplyne, že máme 16 kombinací. To znamená 16 scénářů. A abychom nezůstali jenom u těch 16 scénářů, které popisují nějakých 16 světů, ve kterých se kombinací těch primárních faktorů a vlivem těch faktorů, které jsme si popisovali předtím, nějakým způsobem vyrábí vyprávění o té budoucnosti, tak aby to nezůstalo jenom u toho, že uděláme analýzu faktorů, popíšeme, jak se svět bude chovat, jestli bude málo peněz, hodně peněz, bude se propouštět, nebude se propouštět, politická situace se bude vyvíjet tak nebo onak, tak jsme se rozhodli, že ty světy, těch 16 světů, které jsme si takhle rozdělili pomocí té matrice, zabydlíme ještě 6 personami, nějakými 6 vlastně vykonstruovanými lidmi, prostě persony z toho sociologického pohledu, nebo jako tou technikou designového přemýšlení, tak jsme tak v rychlosti nahodili a přemýšleli jsme o tom, jaký životy tyhle ty persony v těch daných 16 světech budou žít. To souvisí především s tím, a tady se vracím k tomu, o čem mluvil Tomáš, co ty scénáře nejsou. Klíčové je uvědomit si, že ty scénáře opravdu nejsou receptem, plánem, návodem na to, co máme dělat. Ty scénáře skutečně jsou jenom jaksi podhoubím pro přemýšlení o tom, co budeme dělat v jakých světech, v jakém prostředí se budeme pohybovat a jaký to asi bude mít vliv na služby, které děláme, na podmínky, ve kterých pracujeme a tak dále. Takže ten klíčový rozdíl je v tom, že to není plán, a jsou to vyprávění. A do těch vyprávění patří i ty persony. Takže to bylo vlastně základní rozvržení, které jsme udělali. A během toho, kdy krystalizovali tahleta evoluce toho pracovního textu, tak jsme si v podstatě najeli na takový proces, který se pořád opakoval. Bylo to vždycky něco jsme hodně četli, pak jsme něco psali, pak jsme měli video, hodinu a půl většinu, pak byla noc, pak byl den, pak jsme si dali zpětnou vazbu a pak jsme si to dali celý znova. Takže čtení, psaní, video, noc a den, zpětná vazba a znova zpátky. A tohle to vlastně, když se ocitnete v této smyčce, tak je hodně důležité, aby vám někdo řekl, jako teď je konec. Protože když přemýšlíte o tom, jaký to bude do budoucna, zvlášť v momentě, kdy jako včera máte nějaké informace a dneska jsou ty informace třeba úplně jiný. Ve čtvrtek jsme otevírali knihovnu 8.6. Ve čtvrtek v 18 hodin jsme otevírali knihovnu 27. dubna a tak dále. Tak samozřejmě se to musíte nějakým způsobem zarazit, protože jinak můžete jako pokračovat dál, ale nikdy to vlastně nebude hotový. Takže jsme si definovali nějaký deadline, který byl který je důležitý teďka. No a jeli jsme ten proces, který jsem popsal. Co s tím teď bude dál, je, to už tady vlastně taky padlo, a je to vlastně pro mě
velký otazník, protože všem lidem v knihovně jsme to poslali dneska ráno, takže my vlastně nevíme, jak to celý dopadlo. My máme za ten tým jako hotovo, ve smyslu napsali jsme text. Určitě nemáme hotovo v tom smyslu, že už se k tomu nikdy nevrátíme, protože dá se předpokládat, že prostě situace se bude vyvíjet. Máme před sebou ještě dlouhý časový prostor do konce roku a budeme se k tomu určitě vracet. Takže já vlastně nevím, jak to celý dopadlo, ale je pár věcí, které si z toho odnáším. O té zasedačce, o flipchartu, na začátku jsem mluvil hlavně proto, že to je jeden poznatek. My jsme si v posledních letech začali zvykat v knihovně na designové myšlení, osahávali jsme se nějaký metody, učili jsme se společně prostě přesunout do nějakého workshopového typu spolupráce a bylo to hrozně super. No a teď nám ty flipcharty a post-ity a zasedačky prostě zmizely a to bylo něco, co třeba pro mě bylo, to mi hrozně chybilo celou dobu. Jo, protože když děláte nějakou takovouhle věc, tak se zavřete na 2-3 dny a vyrobíte to. A teď my jsme vlastně pracovali strašně asynchronně, každý doma, pak jsme se na hodinu viděli, ale chyběl tam tomu ten společně dýchaný vzduch, ty věci, které prostě se udějou tu chvíli a celý se to tím značně jako taky roztáhlo. Tak to je jedna věc, kterou si já třeba z toho odnáším. Nejsem si jistý, jestli metody pro designové myšlení se dají dobře přenést do toho videa nebo do tohoto prostředí. Ale možná se to jenom taky musíme naučit. Ta druhá věc, kterou si odnáším, je, že pořád platí, že přes práci poznáte ty lidi úplně jinak. Třeba u nás máme pozici interního auditora, což je normálně člověk, kterým se snažíte vyhnout, protože když vás něco chce, tak máte blbě vyplněný výkaz na vycestování do zahraničí nebo něco takového. Ale v momentě, kdy s ním děláte na faktorové analýze a scénářů budoucnosti, tak je to úplně jiný člověk. A to je super. Mít možnost s těma lidma pracovat, s kterými byste normálně na takových věcech nikdy nedělali. A to je pro mě taky hodně cenný, protože tím, že to bylo intenzivní, že to bylo rychlý a že to bylo s lidma, se kterýma normálně nepracuju, tak to pro mě bylo hodně zajímavé. Máme tady sebou ještě taky Ondřeje Hudečka, kterýho jsem taky potkal vlastně při práci na scénářích, který by se možná mohl taky podělit o nějaký dojmy z toho, jak to celý vznikalo. Za mě tohle byla velmi cenná zkušenost. Já vám dočetu, až tady se budeme chýlit ke konci, možná budou nějaké otázky, tak pošlu odkaz na ten materiál, můžete si ho přečíst, je to tak na hodinku. A já doufám, že to bude užitečný, nejen pro nás tady v knihovně, ale třeba i pro někoho odjinut. Takže to je za mě a nevím, Ondřej, jestli nechceš taky říct, jaký to pro tebe bylo vlastně. Dobře, tak já vás taky všechny zdravím, slyšíte mě? Dobře, jenom ono už se nám čas nachýlil, tak já jenom vlastně ve stručnosti a v rychlosti. Byla to moje první zkušenost s tímhletím způsobem psaní nějakého takového dokumentu, takže docela zajímavá zkušenost. Chtěl jsem říct, teďka jsem se v rychlosti díval, jestli někdo někde nedoplnil nějaký typ těch modelů, jestli někdo nevypracoval, existují modely CERG, Společného pracoviště Univerzity Karlovy a Akademie věd České republiky na to, jakým způsobem se bude šířit virus, jak na to budou asi jako reagovat u modelování a tak dále, ale
typ scénáře vlastně jsem opravdu ještě neviděl. Viděl jsem pár takových prozeb z průmyslu, předsedy představenstva pražských strojíren, který to chtěl jako udělat a scháněl na to i trošku lidi a verboval a nezískal. Takže jsme to udělali my a to mě jako hrozně potěšilo, že jsme do toho šli. Zároveň už já tady pracuji asi 3 roky nebo přes 3 roky a ve chvíli, kdy jsme zavřeli, tak jsem věděl, že tahle výzva přijde. To znamená, to mě jako docela potěšilo, že jsem věděl, že se tahle ta výzva u nás objeví a psaní takových materiálů se budu chtít účastnit. To je asi všechno. Jako, radši zkuste se spíš zeptat na něco. Ještě tu máme Tomáše Řeháka, takže to určitě i na tu ideu se ptejte. Za mě všechno. Děkuju vám, že jste tady s námi byli. Tak já taky děkuju. A má někdo teda otázky? Jinak kdybyste chtěli mluvit ještě trochu díl, tak klidně můžete, jako to, že byla ta předchozí přednáška přetažená, tak vás nechceme jako okrádat o čas tady zas. To je váš čas. Já jsem se to snažil dohnat. Tak... Možná, že už to vůbec nikdo nesleduje, jo? Že tady prostě jenom lidi zapnutý web a odešli od něj, takže jsme si tady popovídali, ale... To se nemyslím, nahráváme to, když tak i, ale... Asi to bylo vyčerpávající pro všechny. Je to možné, tak... Jinak samozřejmě ono jako těžko se ptát na věci, které člověk neviděl, takže já nabízím, můžu tady přihodit klidně ještě kontakt na sebe, pokud by prostě někoho po tom přečtení cokoliv napadlo, nebo vám chtěl vynadat a říct nám to, tohle jako ne, nebo cokoliv, tak samozřejmě je možný se spojit prostě klidněji po tomhle tom. Možná jenom, když tady sleduju ty komentáře. Je tady jedna otázka, se dívám. Od Marka Augustina. Prozatím jsem ještě neměl čas přečíst si daný dokument, ale chtěl bych se zeptat, zda byl vytvořen tedy primárně pro vaši knihovnu, nebo jako materiál pro veřejnost, která by s ním následně mohla dále pracovat. Primárně je to opravdu jako pro nás. Je to interní pracovní materiál. A když jsme to dávali dohromady, nebo respektive, když jsme to dávali dohromady, tak jsme opravdu počítali s tím, děláme něco pro naši knihovnu, nebo i takový zadání jsem měl. A postupem času, když jsme se blížili do finiše, jak jsme si říkali, no, tak pořád jako nevidíme něco, co by třeba pomohlo divadlu, nebo co by třeba uvítali prostě lidi z jiných knihoven, tak jsme si říkali, že nějakým způsobem zkusíme to prostě rozposlat tomu, u koho se ukáže, že by to mohlo být třeba pro ně užitečný. Takže s tímhle počítáme rozhodně, ale nepočítáme s tím, že by z toho byla prostě knížka, kterou bychom někde dali, nebo tak. Ale o tom, že prostě prostřednictvím takových těch bublin, které kolem sebe máme, těch institucí, které jsou v kontaktu, tak určitě tohle to chceme nabízet, tak jak to je. Aniž bychom měli jako ambici vytvářet opravdu materiál pro veřejnost nebo štej na míru někomu dalšímu. A když si ten materiál přečtete, tak tam téměř nenajdete slovo knihovna, protože to je skutečně popis světa a života 6 lidí, když někteří teda chodí do knihovny, ale v zásadě je to skutečně o tom, co je kolem nás. My jsme se snažili popisovat, co se bude dít kolem nás, a ne to, co budeme dělat my. To, co budeme dělat my, je teprve odpověď na výzvu, který materiál přináší. Já tady vidím... Já k tomu mám takovou doplňující otázku, i když tady vidím ještě jednu, ale já děkuju, že tohle říkáte, že vlastně to neděláte přímo pro vás, ale spíš se snažíte jako nějakým způsobem reflektovat jako ten celkový společenský vývoj. Čím to, nebo jako je to pravdě, možná je to náhoda, jo, ale že to děláte zrovna vy jako knihovna. Protože tohle by možná měli dělat i nějaký
jiný veřejné instituce, že jo? Třeba i vláda nebo někdo takový. Jo, já jsem taky začal tím, že jsem jako hledal, kde to je, jako, že to stáhnu a začneme s tím pracovat. A prostě k tomu velkému překvapení jsem zjistil, že nemám co odkud stáhnout. No tak jsem si vzpomněl na Marka Twaina a jeho tezi, že když člověk hledá pomocnou ruku, najde ji většinou na konci své paže. A začali jsme prostě to dělat dva dohromady, no. Ale zároveň si říkáme, a dělali jsme to samozřejmě pro nás, jako jsou tam asi akcenty na věci, které jsou pro nás důležitý. A je to třeba situace v zásadě velkého města, jo. To znamená, že umím si představit třeba pro vesnickou knihovnu, to nebude až tak inspirativní, ale prostě taky jsme si říkali fajn, a když to uděláme pro sebe, tak pokud to někomu dalšímu může být užitečný, tak hurá. Ten náklad jako pro kohokoliv je, hele, přečti si to, za hodinu to máš přečtený a buď si řekne, že to byla ztráta hodiny, no tak už člověk v životě promarnil času víc. A nebo si člověk řekne, hele, tak možná to je dobře, že jsem si tohle přečet, možná bych s tím něco mohl udělat. Jo. Takhle to stavíme. Mm-hmm. Dobře, děkuju. Ještě to byla jedna konkrétní otázka, jaké bylo přesně složení týmu? Asi to chápu tak jako pozice, spíš než jména. Zkusím to dát. Byl tam vedoucí malý pobočky, kterým říkáme v podstatě jako dvojčlověčí. A si představte prostě malou pobočku, jedna místnost, regály, dva lidi se tam střídají. Vzděláním historik. Ano. Ono to je právě složitý, protože v knihovně končí lidi, kteří třeba nejsou knihovníci. Maria, jako třeba já. Já jsem zástupce vedoucí odboru knihovních fondů, což je takový poměrně celkem velký odbor, 70 lidech. Potom tam byla hlavní knihovnice, což je taky hodně specifická pozice v naší knihovně. Potom tam byl ředitel knihovny. Vzděláním taky, to není knihovník prostě, takže jsem jako taky něco znamená. Potom tam byla kolegyně, která, myslím si, velmi osciluje kolem vzdělávacích akcí, lektorování a zároveň vzdělání socioložka, a která je tady s náma taky. Třeba nám chce něco říct. Potom Ondřej Hudeček. Ondřej Hudeček taky je rozkročený. A on byl když tak mě oprav, ale rozkročen mezi službama donedávna, teď metodikem a zároveň v podstatě lídr projektu soustředěného na ověřování informací, takže prostě ultimátní mix. A potom tam byla ekonomka, respektive metodička ekonomického oddělení, což znamená prostě člověk, který počítá peníze a říká, jakým způsobem se mají dělat předpisy pro počítání peněz. No a potom tam byl interní auditor. A ještě šéfka divadelního úseku. A šéfka divadelního úseku prostě ze služebnice. Ještě si vynechal Míšu. A jo, a ještě kolega z akvizice, který nakupuje knížky. Seminaci za zvětšenou literaturu. A vzděláním politolog. Tak jo, děkujeme. Zastavení toho týmu řeknu, že prostě ta snaha, a podařilo se to, byla dát dohromady lidi, kteří mají primárně analytické myšlení, s lidmi, kteří mají primárně kreativní myšlení. Jo? To přesně bylo vidět, jak některý lidi vlastně jako se cítili velmi doma v identifikaci klíčových faktorů a takovýchhle věcí a některý lidi se přesně cítili doma ve chvíli, kdy psali, jakým způsobem asi Beata bude žít, když bude hodně málo peněz a virus se bude vracet, ale naštěstí jejich okolí bude solidární a bude mít pocit, že žije ve státě, který mu věří. Mhm. Děkujeme. Ještě tady jedna otázka. Jaký byl feedback červeného týmu, který jste zmiňoval? To asi zkusím říct. Já v podstatě ta zpětná vazba
byla velmi klíčová, i když to bylo třeba pro mě na tom vlastně asi nejsložitější, protože jak jsem popisoval ten proces, něco si přečtete, něco píšete, pak o tom přemýšlíte, pak zjistíte, že je jedno ráno, pak zjistíte, že musíte dělat taky něco jiného. A to se opakovalo velmi často, tak v podstatě my jsme během toho zpracování toho materiálu měli asi 6 těch videokolů. V podstatě na každém tím, jak tam byla vlastně i ta časová prodleva, tak já jsem prostě jako z pozice koordinátora toho týmu přemýšlel nad tím, jak ty věci budeme dělat, tak jsem jako si teda v té svojí hlavě něco vymyslel, tak jsem si to nakreslil, pak jsem to dal do tabulky, pak jsem to těm lidem jako představil, pak jsme si o tom půl hodiny povídali a pak jsme odcházeli z ničení, kdy jsme to totálně překoupali a dělali jsme to celý znova, takže já jsem jako si chvilku šel projít a pak jsme se zase vrátili k tomu zpátky. A to si myslím, že bylo mnohem, ten začátek byl jako v tomhle mnohem hustší, než potom na konci, právě díky tomu. I když to bylo jako složitý prostě na to, že v podstatě teď měsíc to všichni děláme jako s dětma na hlavě a v noci a jako mezi vařením obědů a tak dále. Takže v tom je to náročný a v tom je to jako zajímavý. Ale tím, že ta zpětná vazba byla průběžná, tak to bylo dobrý, protože potom na tom konci vlastně jsme ta červená zpětná vazba, když to tak pojmenuju, tak v zásadě nám pomohla jenom to rozšířit, jenom to vylepšit a zároveň jsme si tím řekli, že si na to dáme ještě 2 dny navíc, a abychom to posunuli. Ale v podstatě jsme se nemuseli vracet úplně na začátek. Takže pro mě, nebo myslím si, že to klíčové sdělení je, že když ta zpětná vazba je průběžná, tak je to lepší, než když si potom prostě po 14 dnech nějaký usilovní práce prostě narazí ty rozdíl. Mm-hmm. Tak ještě nějaký dotaz z publika? Pokud ne, tak bych vám teda poděkoval. Jsem rád, že se vás tady k tomu sešlo i tolik z Městské pražské knihovny, abyste nám předali co nejkomplexněji celý to téma. A jo, děkujeme za kontakt. Já potom ty kontakty hodím do nějakého zhrnujícího e-mailu na všechny účastníky, který tady byl vlastně už od rána, pokud je to v pohodě. Teda. A tímhle bych jako rád ukončil i celou tady tuhle dnešní akci, celý ten design day. Já doufám, že vám to k něčemu bylo, že třeba díky tomu zkusíte jako nějakým jako i jiným způsobem jak uvažovat jednak třeba nad vlastní praxí pracovní, jednak třeba nad díváním se jako do budoucna, ať už je ta budoucnost jakákoliv, a vytvářeli si tím třeba nějaký možný modely, kterým budeme moc zhlížet, nebo se od nich odvracet. Děkuju všem lidem z knihoven, kteří tady byli, děkuju všem řečníkům, i když ti 2 zahraniční už tady teda nejsou. Děkuju týmu z Městské knihovny v Praze a taky děkuju svým studentům, že tady jsou dneska. Těm se ozvu s dalšíma úkolama určitě. Myslím si, že to je tak zhruba všechno. Myslím, že během zítřka nebo pozítří vám pošlu zhrnující všechno tady z téhle celé akce. Tak jo. Děkuju vám moc krát. Díky. Naschledanou.